Pedro. Tak. Jaj. Ale no tak. 3, 2, 1. Ahojky všichni. Teď Ahojky všichni. Dnešní video bude Sluchátková challenge. jo. Takže doufám, že se vám video bude líbit. A mám tady zvláštního hosta. Melanie. Jo, její kanál máte dole v popisku, má víc odběratelů, takže ji odebírejte, protože má 759 a musí mít 800 dneska. Takže jděte na její kanál, dejte jí follow, Odběr. odběr, to je follow vidíte taky a jdeme rovnou na to. Máme připraven a bude to prostě, že já si vezmu třeba sluchátka a něco mi bude říkat, ale to rovnou musím uhnout, co říká a potom zase naopak. Takže. Nejím chleba. Ne, to ještě ne. Byla jsi někdy jednorožec? Jestli já spala s mým dědou? Ne. Ne? Ne. Byla Jsi. ty, Jsi. já, Jsi. Jo. Někdy jednorožec. dětky, Někdy někdy, jednorožec. Jednorožec. zuby, Jednorožec. Jo. what si mi já. Pala. Smrdí, Smala. smrdí, Spíš. smrdí, Smrdíš. smrdí, smrdí, Smrdíš. bez š, smrdí, Smrdí. jo, ti, Ti. nohy, nohy, Pero. nohy, To. nohy, To. nohy, Nohy. Máš. moje máma, Máš. máma, Máš. černochy, Banány. tikťaky, Banány. banány, Jo. Jíš. chlupatý, Banány. chlupatý, Čokoládu. chlupatý, chlupatý, Chupacabra. chlupatý, Čibo. chlupatý, Bačkory. chlupatý, Boby. chlupatý, Chlupatý. jo, párky, Párky. kouříš, kouříš, Kous. Cigaretu. jo, Jo. kouříš jahodové cigarety. Takže tohle by bylo celé video. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte a tweetujte. A čau! Ahoj! A můj kanál máte taky v popisku. To je ale na tvůj kanál. Takže ahoj! Ahoj!